Zdarec lidi, vítejte na kanále Usmegouše, dneska si dáme hru Tree of Life, Odria, je to nová survivalovka, zatím teda jenom demíčko. A což je skvělý, že si to můžeme takhle vyzkoušet a zjistit co a jak. My jsme tady prostě ztroskotali, objevili jsme se na nějakém neznámém ostrově a tady budeme muset přežívat. Tady máme Robinsona. A tady Alisa, a tady zajíce. Pěkný. Jo, máme tady, řeknu, strom, co můžeme umět a neumět, prostě budeme se vylepšovat. Jo, za bodíky nemám, potřebuješ dva body, máme jenom jeden. Co máme, baťohu, tady je samozřejmě mapa, což je skvělý, takže se nestratíme, tady jsou nějaký bubáci. Dobír. Tanking, do oficír. Zatím jsem tady sám, nikdo se mnou nehraje, jo? Ale vyrobíme. Pěkný, hele, a máme. Kýru. A ty, to je sekera, ne? Jaká velká. Logi, seber logi. Hele. Tak to je hustý, to se mi líbí, jak to nosí. Je hustý, dobrý, ale nosí ne, úplně bravurně. Ale a když teďka běhá, když potřeba čůrat, nebo kakat. Nevedeme tady taky bordel. Podíváme se ještě do miníčka, co můžeme vyrábět a nemůžeme, nebo jakým způsobem. Máme prut, tohle. Jo, hele. Takže než začneme stavět, takže musíme dojít až sem, takže to nás ještě čeká dlouhá štreka. Tam je nějaký barák, se tam podíváme. Mě fascinují tyho trenky, že kdyby to byly no to jsou možná, ne, to jsou kaňky, kuličky. Tak. Hele, co tady je? Vlastně nezbijou. No aha, tak to jdeme pryč, protože vypadá, že nás bijou. Oni mají tady slepice. Jaký žraloci na nohách, ne? Ryby s náma. Tak to je hustý. Tak to chci hrát, tuhle hru. Takže tady něco pokácíme. Tak, stamin. Hele, prase. Jo, prasátko. Aha. Dobrý. A už jde pomalu, jsme přetížený. Jsme přetížený. Papče, máme toho moc. Dobrý, vyhodíme to, ať normálně běhá. Jo, divoký prase. Hej, ty, ale zvířata tady jdou, ale tam je něco svítí. Hej, vezmeme jahůdky, nebo co to je. Tady nám něco svítí. To je pěkný, tam jdem. Co tady? Firefly. Dvě klušky za dne. Nevadí. Jo, a tady toho je dost. Těch různých oblud. Ale tady taky jsou ty ryby na nohách. To byla taková ukázka jenom, jo, co a jak tady vypadá, asi toho moc nepostavíme. Že fakt jsem teďka s váma. Jo, ale mrkev, paráda, bere mrkev. Že jsem tady fakt. Jo, další body. To jsem fakt pustil poprvé. Učíš to? Bez bolesti, jo. Tak se podíváme, co můžeme si vylepšovat. No sám zvědá. Já bych chtěl asi také nahoru jít. Body. Tak. Já jsem to dělal blbě. Jo, neudělal jsem to blbě. Třeba tady. A, workbench. Dobrý. Já bych to asi začal chystat někde tady. Tady jsme zatím, bych řekl, bezpečí. Díváme se, jak se tady staví. Vyhodil. Taky vyhoď. Tak. Workbench. Co na to potřebuješ? Firewoody, log a woodplanky. No jo, a jak mám udělat woodplank? Jak to seber?
Podíváme, jak se tady dějí wood planky. Stickin' workbench. Jo, aha, tady to můžem, tady. Aha. Já to nemám, mám. Krafni to. Jo, hezky, kde můžeme sebrat všechny. To je dobrý, že nám ukazuje patroš tady, to je super. A to nejde nikam dát? Myslím, že to normálně tady šoupne, mají jednoduše, jak se to dělá vždycky, že jo. Dobře, zkusíme si popoběhnout trošku dál, ale to asi nepůjde, člověk. Jo, hele, jo, jo. Jsme asi byli blízko. Dobrý, super, tak to dáme tady ke skále. A hezky, jdeme na to, kraftní to. Woodplinky. Hardwoody, já to potřebuješ. Aha, hardwoody nemám. Lock, lock. Nechám bejt. Mhm, dobrý. Jdeme dál. Jdeme tady něco, třeba body. Osky. Tady jsme nějaký listí z toho. Berem, všechno berem. A co tady? To nejde sebrat, nejde. Podíváme se na nějaký bodíky, jestli jsme se něco rozšířili. Co je tohle? House Deep Locker. Protože já bych chtěl spíš tady něco, viď? Krumpáč. Jo, já mám jenom jeden bod, takže nemůžem. Ještě si pojďme, chci dělat. Tady vůdy, no. A tady to jde, ročku mám. Jo, jde. A z toho jsme dostali firewoody. Paráda. Uhuhu. A už se nám tvořejí plenky. Plenky. A kakajdu. Loutna. Můžete dělat i loutnu. Čemu mi bude loutna? Asi budeš hrát a... Tak to se mi líbí. To chci tady tu hru. Tak. Chci se trošku najím. Jo, ale už to jde. Pomalu, ale jistě. Tady máme... Jo. Hezky, dostali jsme body. Paráda. Já bych si chtěl vyrobit další to, ten krumpáč. Vyrobíme si krumpíka. Když tady to bylo. Ne, tady. Co tady je? Tyjo, ale to je, ale je toho fakt hafa, jak vidíte. Tyjo, ale železný věci. Tvoru. Šmej. Pauzu. Takový hnusák. Umírám. Ahaha. Hnedka vražda smrt zabití. Oh, hezky mluví, hezky mluví. Co se stane tady, to jsem zvědavý. Aspoň si to vyzkoušíme, co, je, co znamená smrt. Je to sem. Jaký mé pohřebiště, jo. Oh, aleluja. A počkej, já jdu zpátky, či tady jsem... Jo, tamhle. Tak jsme se objevili docela blízko. Hele, tady někdo taky běhá. Jo, to jsou ty prasata divoký. Aha. No tak, plavat umíš? Jakýho kraula neházem. Hele. Jo. Jo. Ale vypadá, že pít nebude potřeba. Což je fajn samozřejmě. Tady jsme nikde byli, ještě kousek. Jo, tady. On tady ještě běhá. Zůstala nám tady mrtvolka. Jož, on je po mně. Ale sem nejde. Bubáku. Já se tě nebojím. No ale, jo, jo, jde po nás. Já můžu uplavat. To je pryč od něj. A zdaj. V těch krabicích asi nic není, vej. Ne. Chceme si vyrobit nějakou zbraň? Potřebuju. Wooden stick. Chceme sbírat nějaký klacky tady. Doufám, že se mě nevšimne a nepůjde za mnou.
Ale takhle na začátku hnedka, aby po mně šel... Hele, to je. Jo, to musíš vykopat, ale já nemám lopatu. Jo, budeme kopat i poklad. To je super. A tam vidím klacky. Ale může se po mně. To je šumej. Do vody nejde, ale to se bojíš. Jo, uděláme si wooden stick. Musíme lopat, tady lopatu sekiru. A on neumí obranu, počkej. Jo, on nemá to, jo. Jak se zahrabal, ne? Aj zahrabán. Jo, hele, co on to udělal? To má nějak kotol před? To je super. Jdeme na to. Ale krát to, že mi tady nic nezbylo, jako já jsem tady umřel. A žádný hrobeček nic, víte, měl jsem docela u sebe pár věcí. Ne, není tady vůbec nic. Není, nezbylo tady vůbec nic. Nebo, ne, to je jenom... Tak to nic. Čiže mám toto. Co tady to? Ne, to je nějaký pytel. Ne, nejde to vzít. Tady kámen. Kámen se hodí. Rozmaď to, simprt samprt. Takže uděláme znova ty planky. Já jsem ale myslel, že to bude trošku hodnější na mě, ne? Že mi to někde začne rubat. Pudinku malinkýho. Nemáme až nějakou zbraň. No daleko docela, hele tady. Longsword. Kolik ani potřebuješ? Dva máme. Tak uděláme si kamenej ten, aspoň nějakou zbraň. Potřebujeme zbraň, aby jsme mohli ničit tady potvory ošklivý. Ty to nemám? Jsem to vymyslel teďka, ne? Jo, to budeš potřeba na workbenchi vlastně dělat, jasně, teď mi to... Firewood, potřebuji firewood, tak jdeme nějaký pařes najít. Pařezáku, kde seš? Z ničeho jiného zatím jsem to nenašel, že by se to skákalo. Kámen, prasátka. Já chci meč, lidi, já chci meč, abych je mohl tady rubat. Nějaký štít? To na mě také hnusný, teďka... I zombaj na mě přišel. Jo, tamhle je, já to mám hnedka tady vedle toho, vedle venčky a tady běhám jak blázen. Tak jo. Vždycky další body, to je super. Workbench? Jo, hele. První meč. Máme meč. Oho, jaký kotol. Dobrý. Ale spodím ty pařezy, co mám na sobě, ať se sebou netahám a je nechám tady. Musíme někoho sejmout. A tam jsou taky nějaký mucholapky. Uletěte ty holky. Letěj, jdeme za nima. Že nás kam dovedou? Asi ne, vy. Jo, tam je ten vodopad, ale to vypadá dobře. No nic, zkusíme tady sejmout nějaký prase. To třeba tohle. No, super, ale... Hezky. Zor sekat nemůžeš, nemůžeš, nevadí. Je to zombajna. Tam jsou taky ty příš... Ale tamhle nějaký. Něco kope. No jo. No to by to taky chtěl asi nějaký, když to řeknu, táborák si udělat.
Díváme se, co můžeme dál, schválně. Zvědavej sám. Je tady. To je tady to. Pauzne. Lopatu uděláme. Mám dva body. Tam vykopeme, když tak uvidíme, co tam bude. To musíš na benchce. Je tady. Ne, nemusíš, ale potřebuji. A to bych měl vyrobit. Jo. Jeden mi stačí. Hezky, a jdeme. Jdeme něco schválně vykopat. Zvědavé, jak se tady bude kopat. Jo, tu lopatu. Tak, zpomalíme. O, z toho dostáváš nějaký věci, paráda. Ty kámen, vezmem. Co tady to, já se tohle nějak vykopám, asi ne. Ne, nedá. A tady to bylo. Vidíte? Jo, hele, vyleze to ven. A máme poklad. Open. Ale míč jsme dostali. I. Počky, a čemu nám bude? To jsme rozvědali. Vezmi ten kámen. Jo, máme mičudu. To je paráda. Hahaha. Až... Ty se klepeš, ty Robinzone. Co je to za místo? Haha, neví. No, zajímavý. Já se tady něco... Ne, to je jenom, že bych s ní kecal. Ale já bych teda potřeboval určitě začít dělat nějakou truhlu nebo něco takového, aby jsme si tam mohli začít dávat věci, že jo? Podíváme se, kde co tady je. Tady. Storage box. Dobrý. To... Ten se udělá na workbenchce 100%. Ne. House. Potřebuju. Aha. Železo. Tak to nemám. Železo nemám teda. Už jsem to sebral. Vodní meloun, hammer. Jo, co to je? Ježišmarja. Jako na zabíjačku nějakou. Z melouna, ty vada. To je dobrý. No, ale dobrý, že to budeš vlastně postupně si to budeš otvírat všechno. Ne, ale jako musím říct, že to je fakt docela zábavný. Vydejchej. Nechoď na mě. Tak, paráda. Jo. Tam je svítí. Ty světlušky. Tu jsem to je pouštěl. Tak se podíváme, já bych ještě nějaký ten oheň. Počkej, tady dole jídlo. Hele. A nemám a na to body. Mě by zajímalo, když tady budu kácet. Jestli mi to tady zůstane, víš, ty klády. Ale kokonat jsem dostal. Parádní. Kokoňáka. Kokosáka. A kolik jsme dostali bodů? Jo, ale uděláme si ohniště, to určitě si uděláme hned. Tak a mrkneme se na to. To asi nemůžeš udělat jen tak. Jo, ale co to mám za knížku? Jo, to je hustý. Je možná tady, na benchi? Bonfire. Jo, tady jakože jak můžu vařit. Aha. Tady máme zase, kde máme to jídlo různě. To je dobrý, ale se mi líbí.
Ale já bych ho radši chtěl vyrobit, ten oheň. Postavit. A nevím kde. Sakryš, jak ty bohýnek. Mně řekl, že nepůjde. Tady akorát je ukázat. Ježiš, tady zase. Ježišmarč, vezmeme si myč. Či ne, vezmeme si tady watermelon a ubijem ho. Au. Au. Asky. Co z něho? Nic? Tak bacha na to, oni tě hnedka napadnou tady ty šmejdíci. Další. Au, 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 au. Blíž. Kde je pokoj? Čerte jeden. Už byl druhej. Oni spravedlivý vůbec. Semínka dokonce mám, ale už zase tady je. Ale... Jo, tady můžu, já to tady můžu využívat, to je paráda. Dej mi pokoj, čerte jeden. Jen tam zůstaň. A jak dlouho to jako tady budu běhat celou noc? Já myslím, že ho sejmeš a bude od něj klid a ono jak vidíš, tak ne. Je potvora. Vidíš to? Ty tady. Už jsme tady popíchnuli tady Alici. Já se normálně bojím. Ne, nevím, johle. Ajajajajaj. Tejmul mě. A zůstal po mně míč. No nic, dobrý. Já fakt musím říct lidi, že dobrý. Vůbec nestěžu, vypadá to dobře. Takže já se s váma loučím lidičky. Hele, mějte se krásně, díky za sklídnutí, díky za odběry, za lajky, za komenty. Mějte se krásně a čau, čau, čau.